Ahoj, já jsem Jaromír Jehoda. Dostal jsem mi do ruky tady len z toho banjo, co vyrobil Rostě Čapek. Má to takovouhle kořenovici vzadu. Je to ořechový. Rostě to udělal k výročí 50 let banjo jamboree, to banjo tam jde do dražby. Shodou okolností banjo jamboree je myslím 17-18 červen. Mně 17. bude taky 50, tak je to takový srandový. Zahrávám na to jednu věc. Hraje to moc hezky.